Hati za rogami. No to jeszcze inne Polska. Bo nie było Takže ostrov u Macochy, druhý pokus na štafetu nepůjde. Poprosil bych někoho z Jabloňan, aby mě přišel říct, jestli půjdou teď po tom útoku, který jim probíhá, nebo ne. V každém případě by mohli aspoň Senetářov A a Petrovice. Senetářov taky nepůjde, takže Senetářov A nejde. Petrovice právě běží, takže takhle. Takhle. Petrovice běží, tak potom už jenom ty Jabloňany. Thank you.